Vítejte, já dneska budu mluvit o tom, jakým způsobem dělat úspěšný, nedokonalý produkt. Budu mluvit mnohem víc o tom, jakým způsobem se ty věci mají předem promýšlet, analyzovat, než jak to opravdu předem tvořit. A chtěl bych se na začátek zeptat, kolik z vás jste lidi, co něco přímo vytváří, co nějaké softwarové produkty přímo tvoří, například ajťáci, grafici, něco. A kolik z vás jste biznesáce? Tak myslím, že jsem zvolil správné publikum. Tady ta moje přednáška je vlastně od člověka, který je programátor, primárně pro programátory. Proto, abyste předtím, než něco děláte, přemýšleli o tom, proč to vlastně vůbec děláte a jestli to celé dává smysl. Já začnu dvěma příběhy, nebo třema příběhy. Ten první je, když jsem měl 14 let, tak jsem hrozně chtěl udělat vlastní hru. A jeden z jako mých největších cílů a největších jako snů bylo, budu mít svoji vlastní hru. A tak jsem si sedl. Den potom, co mě napadlo mít vlastní hru, jsem ji začal psát. A psal jsem ji asi rok, napsal jsem něco, nakonec to vypadalo, nevím, nakolik to na tom plátně vidíte, ale vypadalo to relativně, bych řekl, dobře. Lidi to hráli, fungovalo to, problém bylo v tom, že jsem z toho nevydělával vůbec nic. Hrálo to ve svém vrcholu asi 2000 lidí a já jsem z toho měl nula, nic. Pouze jsem do toho dával strašně moc mého času. Skoro jsem kvůli tomu odmaturoval, jako dával jsem do toho opravdu jako všechno. A říkal jsem si, jako, to se přece někdy musí zlomit, jako, to nedává smysl, vždyť jako, lidi to hrají, je to pěkný, jako, co tam ještě poštelovat, abych z toho něco vydělal. A místo toho, abych se nad tím zamýšlel nějak rozumně, tak jsem šteloval to, jak vypadají stromečky, jak vypadají domečky, jakým způsobem mám nastavenou facebookovou stránku, ale dělal jsem úplné hlouposti. To je jakýsi jako velký fail, který jako v tom samotném projektu byl fail, zároveň jsem se na tom docela dobře naučil programovat, takže jako k něčemu to celé bylo. Teďka momentálně dělám učebnice matiky. A jeden z produktů, který dělám, jsou učebnice matiky na webu a postup, když jsme tady to vytvářeli, byl úplně jiný oproti té hře, co mám. Postup tady toho byl ten, že byl nějaký požadavek od učitelů. Potřebujeme mít nástroj na to, abychom si mohli připravovat hodiny. A potřebujeme mít nějaký nástroj, abychom to v těch hodinách mohli prezentovat. Můj děda napsal učebnice matiky, které jsou na papíře, a přesně od učitelů, které používali tyhle ty učebnice na papíře, byl požadavek, udělejte to i nějak elektronicky. A tak jsem se toho chopil ještě s jedním pánem v té organizaci a vytvořili jsme velmi rychlý prototyp a rovnou jsme šli za investory. Tady to byl ten prototyp, je to mnou nadizajnované asi tak za jeden dlouhý víkend, napsané za další necelý týden. Šli jsme s tímhletím za investorem, prezentovali jsme mu, co chceme, investice jsme na to dostali, dlouho to běželo a bylo to takovéhle, nefungovalo to úplně dobře. Dostali jsme se do nějakého stavu, kdy nám to funguje normálně na školách, učitelé to používají a má to zákazníky, má to uživatele a současná verze vypadá takhle. Není dokonalá, ale opravdu se používá. Je popravdě řečeno mnohem horší než spoustu produktů, který jsem dělal předtím. To se týká grafiky, to se týká nějakých funkcionalit, to se týká rychlosti, je tam spoustu nedokonalostí. Ale děláme něco, co lidi opravdu používají a opravdu potřebují. A druhý projekt, který bych vám chtěl ukázat, který byl úplně šílený, já jsem pracoval v ornitologické společnosti a potom, co jsem nějakou dobu odešel, tak za mnou přišli, že teďka chtějí dělat nějakou mezinárodní spolupráci s Bavorama a potřebují udělat projekt, který jsem měl spustit za 2 měsíce od té doby, co mě to navrhli. A šlo o nějakou jako vědeckou metodiku, jak sčítat ptáky na krmítkách, která měla proběhnout v průběhu jednoho víkendu a potřebovali jsme napsat apku, která bude funkční pro mnoho uživatelů za velmi krátkou dobu. A tak jsme osekali všechno, co se osekat dalo a vyrobili jsme, no tohle, ono nám skoro není vidět, protože tam vlastně nic moc, kromě toho zadávacího formuláře a těch výsledků nebylo. Ale ve skutečnosti to byl extrémně úspěšný projekt. Ve skutečnosti to použilo jenom za ten jeden víkend
se jenom za ten jeden víkend se do toho zadávalo tolik času, jako by na tom někdo strávil 2 roky, jako čistého času. A fungovalo to, bylo to úspěšné, všichni byli spokojení, bylo tam spoustu chyb, spoustu nedokonalostí a vlastně to tak nějak v globálu nevadilo. A z tady toho bych chtěl vyvodit nějaká poučení nebo nějaké rady pro lidi, jako jsem já, teda pro lidi, jako jsou programátoři, designéři, pro lidi, co něco vytváří, jak věci vytvářet tak, aby byly spíš úspěšné, než aby byly nějak super dokonalé. První věc, kterou, když cokoliv dělám, nebo když se cokoliv rozhodnu dělat, je důležité si udělat nějakou velmi pečlivou analýzu dané věci. Kdo z vás předtím, než má nějaký nápad, projekt, dejme tomu, přijdu a mám nějaký nápad, udělám apku, která doplně si tam, co chcete, tak kolik z vás si předtím udělá nějaké týdenní sezení a týden promýšlí, jestli to dává smysl a kolik z vás prostě rovnou začne psát? Kolik z vás si to promýšlí? A kolik z vás prostě začne psát hnedka? Tak je to tak půl na půl, co vidím, a to je super. Každopádně já budu říkat, jakým způsobem a jakou metodikou by si tady tu věc člověk měl promýšlet a co všechno by si měl položit do otázky předtím, než se do něčeho pořádně pustí a než do toho opravdu věnuje spoustu energie. První věc, první otázka, kterou je si strašně klíčové položit, pokud něco dělám, dejme tomu, chci dělat apku, která bude, já nevím, která bude dělat něco jako keynote, ale lepšího pro barcampy. Tak první věc je si potřeba vymyslet konkrétní potřebu nebo konkrétní věc, která za tou danou věcí je, kterou ti lidi potřebují. Například to, co my děláme v těch učebnicích, tak konkrétní potřeba zatím je ušetřit učitelům čas. A jinak řečeno, ke každé věci, kterou chci dělat, potřebuji najít něco, co ty lidi na tom budou potřebovat, co ty lidi opravdu pálí. Musím si položit otázku, opravdu je to jako globální, jako opravdu je to problém, který existuje, není to prostě jenom něco, co jsem si já vymyslel, ale není to prostě jenom nějaký můj rozmar, co jsem si řekl, že tohle to by bylo hezké, aby bylo. Protože velmi často se, dejme tomu i mně, stává, že si vymyslím nějakou skvělou apku, nějakou skvělou věc, že tohle to by bylo super, kde by bylo, ale vlastně jsem jediný, kdo si myslí, že by bylo super, kdyby to bylo. Je strašně důležité jako udělat pečlivou analýzu toho, že opravdu tady, opravdu jako, že zatím něco existuje, je zatím něco. A z toho vyplývá jedna věc. Existuje věc, které se říkají perzony, teda přesně si vydefinovat konkrétní typ a konkrétní vlastnosti člověka, který danou věc bude používat a která daného člověka trápí. Například si říct, tahle ta moje věc bude apka pro Plzeňáka, který se narodil v Praze a který, já nevím, který pije Starobrno. Takový asi moc není, ale například. A nebo si říct, tahle ta apka je pro ženy na mateřské dovolené. Takových bude asi víc. Nebo tahle ta apka je pro programátory, kteří ještě jsou juniornější a jim dejme tomu od 20 do 30 let. A je si dobré velmi přesně definovat konkrétní vlastnosti člověka a konkrétní vlastnosti lidí, kteří daný problém, který se snažím řešit, mají. A následně se na všechny další otázky dívat očima tady těch lidí, nebo tady těch konkrétních lidí. Následně těhleti lidé mě tu apku budou buď platit, nebo mě tu apku budou používat. A je si strašně důležité udělat analýzu, nebo minimálně nějakou jako rozvahu toho, kolik takových lidí jako vůbec je. Jako je těch lidí jako celkově 10, dejme tomu ten první příklad, co jsem říkal, těch lidí asi jako moc nebude. Jsou těch lidí tisíce, miliony, je to každý druhý na světě, je strašně důležité si zjistit, jak vůbec, jak velký má ta daná věc potenciál, kolik jako vůbec lidí může používat, kdyby oni jako najednou všichni věděli a všichni by ji mohli použít.
A druhá věc je ta, že každá ta skupina lidí má nějakou jinou možnost danou věc platit, nebo za tu věc nějakým způsobem platit peníze. Například, pokud budu dělat apku, nebo pokud budu dělat řešení pro firmy, které vydělávají obrovské peníze, tak mě těchto firm stačí asi výrazně míň, než pokud budu dělat aplikaci pro maminky na mateřské dovolené. Je si velmi dobré, dejme tomu udělat jako na základě person, najít konkrétní lidi nebo konkrétní typy firem, lidí, čehokoliv, kteří jako tu danou věc mají a zjistit opravdu, jako, kolik tihleti lidi by za tu danou věc nebo za řešení toho problému jako by byli schopní a ochotní zaplatit. A pak taková moje spíš filozofická vsuvka, že když se já do něčeho pouštím, tak mě samotnému to musí dávat smysl. Já nechci dělat jako něco, co mě vydělá peníze, co někomu, dejme tomu, i pomůže, ale mě samotnému to nedává smysl. Nechci dělat například apku pro to, abych zlepšil organizaci kapsářský GEMGU v Praze. Asi by ta apka mohla vydělat, asi by na to zákazníci byli, ale jako nepřipadá mi to něco, co přináší světu hodnotu. A tady to je extrémně důležité i kvůli tomu, pokud si chci najít další lidi do týmu. Mít nějakou jasnou hodnotu, nějakou jasnou vizi, co dělám, co nedělám, abych tady to dokázal nějak propagovat mezi dalšíma lidma. A pak je se dobré zamyslet, nebo respektive dělá z vás někdo nějaké produkty, které jsou nesoftwarového charakteru? Mhm. Super, super. A kdo z vás dělá softwarové věci? Softwarové produkty. Jo, to je signifikantně víc. A teďka, je si opravdu dobré rozmyslet. Opravdu ta daná věc, nejlepší řešení té dané věci, je přes software? Nebylo by lepší například najmout pět úřednic, které budou přepisovat tenhle ten formulář do Excelu? Nebo nebylo by lepší místo toho, abych dělal nějakého složitého chatbota, tam prostě posadit někoho empatického a ten to bude dělat za mě. Opravdu ta daná věc, kterou se snažím řešit, opravdu je to software? Protože vývoj softwaru je velmi drahá věc a musím si nějak odůvodnit, proč ho vůbec dělám. A teďka, pokud to je software, pokud si řeknu ano, software dává smysl, software je něco, co v tady to mém případě je to, co chci, tak jaký druh softwaru? Těch existuje opravdu mnoho a mnoho. Já jsem tady vypsal nějaké takové, co jsem se snažil odhadnout, co nejvíc z vás tady asi bude dělat. Nebo kdo z vás tady je webový vývojář? A kdo mobilní? Jasně. A Android? iOS? A dělá z vás někdo desktopové apky? Jo. Tak teďka je si strašně důležité zanalyzovat, jaké všechny tyhle ty řešení nebo jaké všechny tyhle ty technologie přináší výhody a nevýhody. Pokud budu dělat webovou aplikaci, má to mnoho výhod a mnoho nevýhod oproti mobilní aplikaci. A u mobilní aplikace extrémně záleží, jestli dělám pro iOS nebo pro Android. Je strašně důležité si všechny tyhle ty věci promyslet předtím, než se do toho pustím. Bylo by samozřejmě krásné udělat software, který bude ve všem. Který bude mít mobilní apku, perfektní iOS apku, perfektní Android apku, bude mít integraci s Windowsem, Linuxem, Apple hodinkama, se vším. Úplně ideálně, aby to bylo všude a fungovalo perfektně. Bohužel, zdroje jsou omezené a já vlastně nemůžu dát peníze do všeho. Já se můžu soustředit pouze na několik věcí. A já si ze začátku dobré vybrat pouze jednu věc, kterou budu dělat pořádně. Řeknu si, já teďka dělám věc, která dává smysl pro androidní mobily. Tak udělám pořádnou androidní apku. Nebo já teďka dávám věc, která jako je úplně jedno, jestli bude v apce nebo na webu. Na tom webu to možná bude trošku horší, když se to bude používat na mobilech, ale opravdu si říct, dělám to jenom na webu teďka, protože dávám energii do toho, aby ta apka byla co nejlepší přes tu jednu platformu. Je mnohem lepší udělat tu jednu věc pořádně, než jich udělat pět a na nic. Potom, co je zajímavé, existují technologie, jako třeba to Progressive Web Apps, což je technologie, jak můžu pomocí webu jakoby nasimulovat mobilní apku. Bohužel to ještě úplně dobře nefunguje v iOSu a i v Androidu to jako trochu hapruje, ale jsou technologie, které jako s tím způsobem umí vzít výhody ze všeho ostatního. A teďka, když už jsem zanalyzoval jako ten software, tak potřebuji zanalyzovat i všechno ostatní.
je opravdu potřeba dělat, a teď si jdem dostatit cokoliv, je opravdu na to, abych si ověřil, nebo abych jako zjistil, že zdaná věc dává smysl na to zakládat SROčko a dělat účetnictví a podobné věci? Nestačilo by, abych to prostě jako zbastlil na nějakém hackathonu na koleni a nevím, a vyzkoušel to? David kroutí hlavou, ale ne to, než založím SROčko, tak to mě nějakou dobu trvá, musím se zabývat účetnictví, musím dělat spoustu věcí, do kterých bych tu energii vůbec dávat nemusel. Naopak jsou věci, na které bych měl založit SROčko. Opravdu musím mít pořádný design, opravdu musím mít specializované webové stránky, opravdu musím mít specializovaný e-shop. Pokud například dělám nějaký produkt a jde mi o ten produkt, ne o ten e-shop, tak je důležité, tak jako úplně nejlepší řešení je se založit nějakou jako něco na WordPressu, něco někde a spustit to. A to, že to nebude dokonalé, to většině lidem je v podstatě fuk a lidé vám odpustí opravdu skoro všechno. Jako to, že ty věci nebudou dokonalé, to vám lidi velmi dobře odpustí. Je pár věcí, na které si opravdu, opravdu dobré dát pozor. První věc je bezpečnost. Já teď nevím, jestli je tam kód dobře vidět třeba vzadu, ale jako ten konkrétní kód není důležité. Zmínil jsem tam jako pár takových úplně nejvíc basic chyb, co se dají sfailovat. Fakt není dobré, aby vám z nějaké stránky unikla hesla. Fakt není dobré, aby vám z nějaké stránky unikly uživatelské údaje. To je něco, co vám lidi odpustit úplně nemusí. Co je opravdu, opravdu důležité, pokud tam máte nějaký uživatelský content, nestratit ho. Pokud lidi váš software použijí k tomu, aby se například zapisovali poznámky nebo se vytvořili vlastní úlohy v učebnici a vy jim to ztratíte, tak máte docela problém. A je strašně důležité mít dobře vyřešené zálohování a strašně důležité to zálohování kontrolovat a ověřovat. A zkusit si to, co by se stalo, když vám ta stránka vypadne. Nebo když nastane nějaký opravdu problém. Dejme tomu, mně se tohle dostalo, zálohovalo se, myslel jsem si, že je všechno jako v pořádku, pak nastal nějaký problém, pak jsem vlastně zjistil, že ty zálohy jako fungovaly tak trochu napůl a byl to problém. Je opravdu dobré jako si ověřit, že ty zálohy opravdu dobře fungují. A pak jako poslední věc, která není jako úplně fail, ale co je jako dobré dělat, rovnou na nějaký produkt, který spustím, rovnou když něco spouštím, tak na to nastavit nějaké měření. Rovnou si na tom nastavit, abych věděl, jaký lidé na to chodí, rovnou si na to nastavit, abych se mohl podívat, jak ty lidé na to chodí, rovnou si tam nastavit nějaké odchytávání chyb. Já tady zmiňuji Google Analytics nástroj a Smartlook. Google Analytics je v podstatě měření statistik lidí, co mi chodí na web. Smartlook je apka, kde se můžu dívat na to, jak se ti lidi po mé stránce pohybují. Například další věc, kterou bych zmínil, která je víc programátorská, je Sentry, což je software, kde můžu hlídat chyby. A pokud mi nastane nějaká chyba v mém softwaru, tak mě to zreportuje. A dokážu odchytit chyby, které se mě staly na produkci. A tady to je něco, co už jsem v podstatě jako okolem čeho jsem se točil už předtím, ale je velmi dobré myslet na to, že existuje jako jisté pravidlo 80/20 a do tady toho bych ho převedl takhle. Je dobré dávat 80% úsilí do 20% věcí, co dělám a těch 20% věcí dělat opravdu, opravdu dobře. A těch zbylých 80, já nevím, pokud jako mně nezáleží na tom mít perfektní e-shop, nezáleží na tom mít perfektní jako faktury, nezáleží na tom mít perfektní něco, tak to jako to nějak sfouknout, udělat to tak, aby to prostě bylo, ale soustředit se opravdu na to core mého biznesu, co mám, nebo toho, co mám. Teď, když tohle to celé mám, když prostě už vím, že ano, daná věc dává smysl, daná věc se může uživit, jsou na to zákazníci a mám to zanalyzované, tak tu věc můžu nějakým způsobem začít tvořit. A teď na to, abych něco mohl začít tvořit, tak potřebuju k tomu tým. Většinou není úplně šťastný nápad se do nějaké věci, do nějakého většího projektu pouštět sám. Je to často velmi lákavé, ale obvykle to není úplně dobré. Je většinou dobré mít někoho, kdo vás podrží a někoho, kdo vám dá k té dané věci nějakou referenci.
Protože pokud tu danou věc nedokážete prodat tomu svému partnerovi nebo tomu člověku, se kterým to děláte, tak ji pravděpodobně nebudete dokázat prodat i těm svým zákazníkům. Vy byste měli umět tu svou věc odprezentovat tak, aby to zaujalo někoho, kdo se k vám připojí, někoho, kdo k vám půjde do týmu. A kde hledat? V podstatě teď jste na správném místě, nebo existuje spoustu konferencí, barcampů, máte spoustu kontaktů. A od čeho bych vás možná trošku odrazoval, i když on je takové jako ošemetné, dělat biznis nebo dělat nějaké takovéhle věci, jako úplně přímo fakt jako přáteli z dětství nebo s rodinou nebo s někým takovým. Ono se totiž velmi často stane to, že ty lidi vás mají rádi prostě kvůli vám a tím pádem vám odpustí spoustu věcí, co vám jako nakonec ti reální zákazníci neodpustí. Pokud ukážete nějakou svou věc, která bude jako otřesná a ukážete jí mamince, tak ta vám většinou řekne, že to je skvělý. Protože vás má ráda. To nevypovídá nic o tom produktu, to vypovídá o tom, že vás má maminka ráda. A to samé s přáteli. Většinou je dobré ty věci ověřovat a nějakým způsobem tvořit s někým, kdo to má jako aspoň trošku nezávislý názor. Existuje spoustu výjimek a já sem ty výjimky dělám. A co je strašně důležité, mluvte o tom, co chcete dělat. Pokud máte nějaký nápad, pokud máte něco, co si myslíte, že dává smysl udělat, že dává smysl udělat jako pořádnou věc, mluvte o tom. Pojďte nějakou konferenci, mluvte o tom na takovýchhle eventech, mluvte o tom mezi přáteli, sdílejte o tom posty na Facebooku. Šiřte o tomto informaci a nebojte se, že vám to někdo ukradne. Obvykle, nebo jako spíš znám případy lidí, kteří se strašně bojí, že jim nějakou danou věc někdo ukradne a oni si to tak nějak jako šulí jako 2 roky někde a myslí si, že jako dělají něco naprosto perfektního a pak s ním vyjdou ven a teďka se vlastně zjistí, že jako pro ně je ta daná věc perfektní, že to má perfektně vyladěnou kulatost tlačítek a barevnost, ale že to vlastně ostatní lidi vůbec nechápou. A je hrozně důležité danou věc sdílet a sdílet ji co nejdřív. Je úplně klíčové, pokud něco máte, pokud jste vytvořili něco, co už dává smysl, víc s tím ven co nejdřív. Nedělat to tak, že půl roku si něco vyvíjím a potom s tím slavně vyjdu ven, ale dělat to tak, že něco vyvinu, co dává nějaký minimální smysl. Dejme tomu vyvinu apku, která už pro ty učitele nějaký smysl dává, už jim to přinese aspoň nějaký úplně minimální benefit do těch hodin. A tuhle tu apku jim ukázat. Říct jim, tady to máte, vyzkoušejte si to a bavit se s nima potom o tom. Tady tomu se ve startupové komunitě nebo branži říká minimal viable product. To je jako doslovný překlad minimální produkt, který jakoby přináší nějakou hodnotu. Minimální užitečný produkt. A spustěte to co nejdřív a laďte to podle toho, co vám říkají lidé. Laďte to podle toho, jakým způsobem se k tomu chovají. Nedomýšlejte si. A jeden takový jako vtipný příklad, jako já hodně chodím na akce, kterým se říkají hekatony, což je vlastně akce, kde se za víkend vyvine něco takového, jako nějaká minimální věc, která dává smysl. A jako dejme tomu jedna vtipná věc, kterou jsme na těchto hekatonech vytvořili, byl chatbot na hledání nejbližšího záchodu. Tu danou věc jsme opravdu vytvořili, ta daná věc funguje. V podstatě jsme zjistili, že to biznesově absolutně nedává smysl, ale ta daná věc funguje a dnes ji lidi docela používají. A tím pádem jsme si ověřili něco, strávili jsme nad tím jeden vtipný víkend, ale nedali jsme do toho roky vývoje a miliony peněz. A samozřejmě takovýchhle minimálních produktů mám já mnoho a pouze ty, které mě nakonec začnou dávat větší smysl, které jako ukážu a u kterých jako vidím, že tady to má potenciál jako nějakého růstu, tak do těch pak jdu nějak víc, do těch investuju víc peněz, víc času, víc něčeho. A než že bych jako věřil slepě nějaké jedné mé vizi a tu bral přes mrtvoli. A co je si strašně důležité uvědomit ve chvíli, když něco spustíte, je, že vám to začnou používat lidé. Ale dokud vám ti lidé neplatí, tak to jsou pouze uživatelé. Je strašně důležité rozlišovat mezi uživatelem a zákazníkem.
Uživatel je někdo, kdo danou věc prostě používá a má z toho nějaký benefit. A zákazník je někdo, kdo za ten benefit je ochotný platit. No. Sorry. Já jsem myslel, že dotaz, ale jo, jasně. 10 minut nebo 5 minut? Jo, super, díky. A je hrozně důležité jako mít lidi, kteří jsou za tu danou věc ochotní platit. A ve chvíli, když takového lidi nemáte, tak si jenom jako domýšlíte, že opravdu by ty lidi za to byli ochotní platit, nebo jako ne, nebo vlastně nevíte. Je strašně důležité tam dát aspoň nějakou minimální cenu. A ve chvíli, když ji tam máte, tak tím si ověříte, že ty lidi opravdu zaplatí. Spoustu lidí říká, že zaplatí, ale nakonec nezaplatí. Až ve chvíli, když ty lidi opravdu ty peníze dají, opravdu tam zadají tu platební kartu, opravdu pošlou ty peníze na účet, tak až v tu chvíli si můžete být 100% jistí, že ta daná věc dostane ty peníze od těch lidí, kteří by měli být zákazníci. A když se něco vyvíjí takhle rychle, nebo když se něco vyvíjí takhle ve spěchu, tak nastává spoustu bugů, failů, nedokonalostí, whatever. To je naprosto OK. Jako to, že se vypustí produkt, který v sobě má, jako jsem tam nějakou chybu, jsem tam něco nefunguje a tak, to je jako naprosto OK. Je mnohem lepší vypustit něco, co je trošku vadné, než jako si syslat jako dokonalý produkt 3 roky někde a potom s tím vyjít a zjistit, že vlastně ten produkt je sice perfektní, ale vlastně úplně moc smysl nedává. A z mé strany je to všechno. A díky moc za pozornost a budu rád za dotazy. No. Ale určitě. Ale co mě zajímala tvoje představa, vzhledem k tomu, že ty děláš webový projekt, jo. 90%. Jo. Jak bys si řešil to, že já jako člověk, který dělá hardware, vystřelit ven, jako já to bys musím to vyrobit. Jasně. A teď samozřejmě si ty rozhodnutí takovýhle věcí máš spoustu, ty musíš prostě ten výzvuk dělat a nejsi schopný to udělat za víkend. Jo. Ten okamžik, vlastně, jo. Když to vystřelíš rychle, tak ty spálíš peníze, protože tam budeš mít špatně nadrátovaný drát, když to přežije. Jo, to je úplně jako takhle. To, co říkal David, je strašně dobrá poznámka. Jak jsem tady mluvil o těch věcech, které bych se člověk neměl dopustit. Dejme tomu, neměl by mu uniknout hesla. Neměl by přijít do data. Tak v různých odvětvích tyhle ty rizika jsou různá. Tady ty rizika, které jsem říkal, tak jsou specificky pro webové, mobilní a prostě internetové aplikace. Pokud děláte hardware, nebo pokud děláte, já nevím, deskové hry, nebo já nevím, cokoliv, tak ty rizika tam pravděpodobně budou jiná. A je důležité ty rizika znát předtím, ale a vědět, jakých věcí se dopustit můžu a jakých se dopustit nemůžu. Já nevím, například, pokud vypouštím satelit do vesmíru, tak asi ho nemůžu vypustit špatný, ale a tam je to úplný extrém, ale pokud vyrábím nějakou desku, která má v sobě nějaký firmware, tak asi pokud v ním něco zmrším, tak jako teoreticky se to jako updateovat potom následně dá, pokud ta chyba není jako úplně kritická. A je strašně důležité jako vědět tyhle ty jako kritické věci toho konkrétního oboru, ve kterém děláte. Já jsem člověk, který dělá mobilní a webové a desktopové aplikace. Takže opravdu jako nevím ty specifika těch jako jiných oblastí. To je jako strašně dobrá ta... Že se mě spoustu lidí fotí... Já určitě budu i na celý afterparty po barcampu, určitě se mě na něco můžete zeptat, určitě mě můžete totálně zkritizovat, budu hrozně rád za kritiku. A tady ta samotná přednáška, jaké se jako MVPčko teda dělám nějakou druhou instanci téhleté přednášky, nějakým způsobem se poučil skip, který jsem dělal v tom prvním talku a hrozně rád bych se poučil i skip, které jsem dělal teďka. Tak budu i strašně rád za feedback. A asi vám teda děkuju za pozornost a těším se na další talky a těším se, že vás uvidím na afterparty.